Pan Jan Hrabánek je jednatelem společnosti H-Box. Dobrý den. Dobrý den. Ta vaše činnost je opravdu velmi pestrá a všechno to souvisí s bydlením. Co všechno u vás najdeme? My jsme firma, která realizuje stavbu dřevostaveb, takže my stavíme hlavně individuální projekty a stavíme podle individuálních přání klientů, protože každý ten pozemek je jiný, každá rodina je jiná, takže my se nesnažíme nabízet typizované domy, my se snažíme prostě stavět opravdu individuální domy. Svým způsobem nenabízíme žádnou jakoby ucelenou nabídku. My nabízíme, bych řekl, informace a praktickou sílu, kvalitě, kterou bychom vnesli do toho domu, který postavíme. Tak informace jsou dneska nejdůležitější. To se týká i pestrosti technologií? Samozřejmě i pestrosti technologií, protože nestavíme danou jednou určitou technologií, stavíme těch technologií víc. Dřevostavby sami o sobě jsou domy, které mají našlápnuto jakoby k nízkým spotřebám energií, ale těch variant, jak postavit skladbu stěny, skladbu stropu a jak tu stavbu založit, jestli na betonovém desce nebo jestli na ocelových patkách, po případě na betonových pasech, po případě na vzduchovém polštáři, těch variant je X, to znamená, že my se snažíme s tím klientem najít vlastně tu nejlepší variantu pro ten jeho daný pozemek, pro ten jeho daný dům a pro ten jeho životní styl. Takže se to třeba týká i realizace interiéru? Samozřejmě i realizace interiéru, protože to je velká škála variant, který se dají nabídnout a ta dřevostavba samozřejmě má k tomu našlápnuto znova, protože ta vnitřní stěna nabízí x variant obkladů a realizací, ať tapetama, obkladama, palubkama, sádrokartonem, kamenem, cokoliv. Ovšem, když si někdo postaví nemovitost, tak ji potřebuje také udržovat a spravovat. I tohle můžete nabídnout? Ano, i toto nabízíme, protože je samozřejmě pravda, že ne každý český člověk je kutil, takže samozřejmě každý člověk si nedokáže udržovat zahradu a i dům, i to nabízíme, ale ta správa těch pozemků se jedná hlavně o tom, že spravujeme pozemky komerčním firmám, kterým třeba sekáme trávy a udržujeme stavby vchodu a podobně. Ale i to sami jsme schopni nabídnout pro soukromí subjekty, vlastně ten dům, který my postavíme, tak jsme schopni udržovat dál, dejme tomu v tom stavu, v jakém byl na začátku. Kde o vás najdeme bližší informace? Tak máme svoje webové stránky a ty jsou www.dřevostavbyrychle.cz, po případě www.h-box.cz. Veškeré informace najdete tam, po případě je tam kontakt na mě a já si s každým popovídám, sdělím mu veškeré informace, které jsou potřeba. Posedím s ním, popovídám si s ním nad jeho projektem a vymyslíme ideální variantu. Já vám děkuji za rozhovor, ať se daří. Děkuji. H-Box, tak to jsou dřevostavby komplexně.